Krásný dobrý ráno všem a já vás hrozně moc vítám u dnešního videa. Dneska je čtvrtek, 9. června, je 10 hodin ráno a tohle video jsem se rozhodla natáčet úplně random, protože jsem si omylem smazala celý vlog z minulého týdne z karty, takže potřebuji nějaký vlog na tenhle týden, tak jsem si řekla, hele, kašlu na to, prostě budu natáčet dneska a zítra nejspíš ještě, asi určitě. A jo, takže právě 10 hodin ráno, já jsem po snídani, měla jsem klasickou ovesnou kaši a chystám se teďka si vyzvednout jeden speciální balíček a taky se chystám do fitka. Takže vás teďka vezmu sebou a jo, myslím si, že můžeme vyrazit. Takže já jsem se akorát vrátila z fitka a ze všech těch mých errands, který jsem musela ráno oběhat. Jsem totálně vyřízená, už jsou skoro 2 hodiny a já se teďka vychodím moji potréninkovou sváču a potom se dám hned oběd. A potom, potom se osprchuju a potom se vám udělám unboxing té věci, která mi dneska přišla, kterou jsem si dneska konečně koupila. Mám z toho hroznou radost a... jo, to je asi všechno, já mám strašný hlad, protože já si myslím, že měla něco k jídlu. Tohle je takový tip pro ty z vás, kteří taky nemusíte moc obyčejný jako protein smíchaný s vodou. Tak já jsem si tam dala ještě led a dám si, normálně bych si k tomu dala třeba ještě mražený banán nebo takhle, ale protože to mám dneska už takovou docela smutnou meruňku, kterou je třeba sníst, tak to si dám k tomu jako vedle, ale jinak si tam koně můžete dát nějaký ovoce, mražený nebo normální, já to mám radši zmražený. No a pak to normálně smícháte s vodou a rozmixujete a máte z toho takový karamelový frappuccino. Jsem to dneska trochu přehnula s vodou, takže to není tak krémový jako jindy. Still good though. Tohle je jinak můj dnešní oběd, je to steak z tuňáka, brokolice, batáty a dám si tam trochu tady tohohle kečupu slazenýho stevie, jak se žene toho normálně na košíku v Albertu, podle mě jsem skoro všude, protože jsem totálně závislá a jim to úplně se vším. To se tam dám, jdu si to spapat, už mám hlad, když jsem teďka sovačila. Já už jsem se vysprchovala, převlíkla jsem se, namalovala a všechno. A ráda bych vám teda tady udělala ten unboxing slibovaný, o kterém dneska mluvím celý den. Jsem strašně šťastná, protože... Šťastná, protože... Tuhle tu věc jsem chtěla už asi, nevím, půl roku a fakt jsem na ní dlouho šetřila a jsem hrozně ráda, že jsem si ji konečně mohla dovolit pořídit. A je to teda... Nový mobil! Já nevím, já vám možná ukážu, jaký jsem měla předtím. Já jsem teda měla už, nebo mám, já ho ještě jakoby, ještě jsem se tam teda ani nezapla, protože jsem chtěla čekat na vás, ale mám teda už 2,5 roku, teďka na podzim to budou, teďka na podzim to budou 3 roky, co mám iPhone 8 Plusko a teďka mi teda spadlo, takže budu muset nechat opravit sklo, protože by se mu chtěla prodat, protože ten telefon je jako v pohodě. Edo, přestaň mi tady kousat, já mám takovou mašle na triku a já si ji strčím takhle po to triku, aby mi ji nemohl kousat ten uchylák. Přišťáň! Ní, nebudeš to dělat! Nebudeš to dělat! Ne? Ten mobil je jakoby úplně v pohodě, ale ten důvod, proč já jsem vlastně chtěla nový mobil, je ten, že mi už fakt jako nestačilo těch 64 GB, což to na ten mobil má, protože, že jo, furt všechno fotím, furt všechno natáčím a taky ten foťák už je přece jenom jiný než u toho telefonu, který jsem si právě koupila. Takže jsem šetřila a našetřila jsem si na iPhone... Já se tam strašně ztrácím. iPhone 11 Pro Max, myslím, že to je ještě takový ten nejlepší, co teďka je. A na 256 GB, z čehož mám neskutečnou radost a ukážu vám teda, jak ten telefon vypadá. O, telefon jsem se teda kupovala, nebo objednávala v obchodě Smarty. A tím bych se teďka ráda přesunula na sponzora dnešního videa, kterým teda není ani Smarty, ani Apple, ale je jim Tiply. Tiply.cz je internetový portál, který svým klientům umožňuje nakupovat
nakupovat prostřednictvím různých kupónů nebo slev a máte na výběr ze strašně moc různých e-shopů, jako je právě třeba i smarty.cz, ale je tam třeba i About You, je tam Booking.com, AliExpress, jsem toho opravdu milion. Kromě toho, že díky Tiply můžete fakt výhodně nakupovat a najít spoustu slevových kupónů nebo akcí, tak můžete taky získat peníze zpět díky cashback. Co je to vlastně cashback? Cashback je, že z každého nákupu můžete díky Tiply získat až 10% celkový sumy toho nákupu zpět a můžete je potom buď nechat si poslat na účet, a nebo je můžete použít při dalším nákupu. Funguje to vlastně tak, že vy si najdete stránku tiply.cz, vytvoříte si na Tiply účet a potom si přidáte rozšíření Tiply do prohlížeče, pokud máte Google Chrome, což si myslím, že asi většina z vás má. A je to vlastně skvělý i v tom, že vy nemusíte vyloženě chodit na to Tiply a hledat si tam, jaký e-shop zrovna chcete použít, a aby si zjistili, jestli tam mají nějaký akce. Ale pokud normálně máte už to rozšíření v Google Chrome, tak potom jdete na jakýkoliv e-shop a pokud je partnerem Tiply, tak se vám to tam ukáže a ukáže se vám, jaký máte, kolik procent dostanete vlastně peněz zpět a ukáže se vám tam, jestli tam náhodou nejsou nějaký kupóny, slevy, něco takového, což je úplně skvělý, protože vy na to vlastně ani nemusíte myslet. Vypadá to vlastně nějak takhle, já vám sem asi potom ještě dám screen recording toho, jak to vlastně funguje. Nicméně, když se tady podívám třeba na Smarty, kde jsem si já kupovala ten nový telefon, a tak tady vlastně máte kupon na minus 10% na jakýkoliv iPhone, plus dostanete 3% z vašeho nákupu, což pokud si kupujete iPhone, je fakt hodně peněz, i když se 10% možná nezná jako tolik, ale jsem tomu, že iPhone dneska stojí 30 tisíc, tak je to fakt hodně a plus ještě teda dostanete 3% zpět z toho nákupu, což je úplně skvělý. Máte tam právě i třeba About You, ze kterého jsem já teďka taky nakupovala a je to prostě úplně úžasný a je to takovej hrozně jednoduchý způsob na to, jak ušetřit bez toho, abyste museli vynakládat nějaký velký úsilí. Pokud byste chtěli z Tiply nakupovat i vy, což opravdu doporučuji, tak dole v popisku budete mít můj odkaz, přes který si můžete Tiply založit. Jenom bych chtěla dodat, že když použijete můj odkaz, který máte dole v popisku, tak dostanete 100 korun, který můžete si buď nechat vyplatit na účet, anebo použít na váš nákup. Takže ještě jednou link budete mít v popisku a teďka už se tady podíváme na můj nový mobil. Já jsem pak ještě byla v DM-ku a kupovala jsem se žiletky, takže tohle to nemám se smarty.cz. Já s toho mám takovou radost, já... Nicméně. Edo, to je, viď? A takhle teda vypadá, je to ten iPhone... Já furt nevím. iPhone 11 Pro Max. Yes, yes. Yes. Je to za těch 256 GB a rovnou jsem si k tomu pořídila i tady tenhle ten kryt a už na to mám nalepený i sklíčko, protože jsem poprosila toho pána, aby mi na toto sklíčko nalepil, aby ten telefon prostě nedopadl takhle. Já se přiznám, že jsem chtěla zlatý, ale protože ten zlatý neměli a pán říkal, že by jim přišel asi za dva dny a já jsem telefon už prostě fakt chtěla teď, tak jsem si řekla, hele, kašlu na to, je mi jedno asi jako má barvu, chci prostě ho mít už dneska, takže jsem si vzala černý. Hola, hola. Ježíš Maria. Já teda vůbec nevím, jak s tím budu jako operovat, protože moje ségra má iPhone 11. Přestaň telefon skákat. Protože moje ségra má iPhone 11 a já s tím vůbec jako neumím, takže jsem upřímně strašně zvědavá na to, jak s tím budu něco dělat. Teď je to arabsky. Čeština nebo angličtina? English. Já mám telefon v angličtině. Čekia. Já jsem vůbec nevěděla, že ty iPhony se jako takhle automaticky spojí. Že se jako tak strašně jednoduše ty data z toho do telefonu přesunou do tohohle. Tak to mě hodně fascinuje. Tak, já už se chystám odejít a řekla jsem si, že vám dneska ukážu můj outfit. A mám tady tenhle ten top, který je teda z About You, pro který teďka mám slevový kód, takže pokud dneska, když vychází vlog, ještě platí, tak vám ho sem napíšu. Jestli ne, tak mám to triko prostě jenom na linku a bohužel už nemám slevový kód. A potom mám tyhle ty kalhoty, tyhle ty mám jeans, ty jsou ze Zary. A potom mám tyhle ty botky a ty jsou... Taky ze Zary, omlouvám se za hračky všude, ale prostě mám štěně. Takže my si bereme všechny věci a razíme a máme se raz teda s Gabčou Krejcarovou a jdeme někam na kafe a nejspíš i na Véču, takže se těším.
Krásný dobrý ráno všem. Dneska už tady máme další den, je právě nějakých 9 hodin ráno a já jsem už byla s Erou na procházce a teď si jdu teda udělat snídani a mám hroznou chuť na ovesnou kaši jako každý ráno, ale asi si udělám takovou yogurt bowl s buď tvarohem nebo jogurtem, uvidím, co potřebuji dřív zpracovat a dám tam granolu, nějaký ořechový máslo a mango a maliny, takže to si udělám, to si sním. No a jinak dneska mě čeká hodně pracovní den, mám spoustu věcí, co musím vyřešit. Včera večer jsem začala prodávat nějaké moje oblečení na Instagramu, takže potřebuji vyřešit ty balíčky a udělat si v tom trochu pořádek, potřebuji dneska natočit jedno video na Instagram, možná dokonce dvě vlastně asi natočím, takže je to hodně, chtěla bych jít i do fitka. Dneska jsem teda měla jít nahrávat podcast, ale budu to muset zrušit, protože tam nestíhám dojet do Elite, ale nejspíš ho nahraju doma. Budu dneska prostě celý den doma pracovat a chci jít do fitka a to je tak nějak jako všechno, co dneska plánu. Možná si odpoledne něco upeču, chci se podívat na Actinis, to nemají nějaký zajímavý recept, co bych mohla zkusit. Takže tak no, takže teďka udělám snídani a pak se vám ozvu. Je už skoro 11 a já si rychle beru svoje věci a razím do fitka. Dneska se dá 45 minut spinning a potom 10 minut na břicho. Pak razím zpátky a doma se protáhnu, protože po 12. má přijet kurýr se žrádlem pro Edu, takže ho potřebuji stihnout. No a jo, už se nebudu zdržovat, beru kabelku a razím do fitka. Spit on a starship with you, going light speed like ghosts. Wanna fall back inside of a love we had, misremembering the past, and I might be psycho. Yeah, they don't get faded like me, you stay up like me. Still got the marks from the way you bite me. I just wanna. Takže já už jsem doma z fitka a udělala jsem si teďka oběd, udělala jsem si salát, mám tam batáty, mám tam kuřecí maso, strašně moc zeleniny, sušený rajčata, hrášek, udělala jsem si takovou zálivku z česneku, hořčice, citronový šťávy a trošičku medu. Je to strašně dobrý, moc to doporučuji vyzkoušet. Takže to si jdu teďka spapat, no a pak se musím vrhnout do práce. Mě akorát volal Messenger a přivezl mi tady tuhletu tašku od Body Shopu, od kterých jsem dostala nějaký věci na vyzkoušení, takže z toho mám hroznou radost a chci vám ukázat, co tam mám krásného. Okay. Jezus, to vypadá hezky, tak si ještě vyfotím. Takhle jsem to teda dostala, mám tady milá Vale, přejeme ti krásný a svěží den s láskou The Body Shop, jožiši, to je hezký. A dostala jsem teda jejich novou letní řadu, která teda vypadá úplně úžasně. Ježiš, no tak to hnedka večer vyzkouším, tady nějaký body scrub, tady tohleto je body yogurt, tady tohleto je shower gel, tady tenhle ten kartáč jsem si extrémně přála, to je vlastně dry brush na celulitidu, na to se úplně mega těším, jsem na to strašně zvědavá. A tady je krém na ruce, takže až tady je něco dole, je. A tady jsou ještě nějaký dva vzorečky, no tak to vypadá nádherně, takže já moc děkuju Body Shopu. A moc se těším, až to vyzkouším, hlavně teda na ten kartáž na celou literu jsem strašně zvědavá. Já jsem si právě udělala svačinu, jsou 4 hodiny, nakrájela jsem si jednu proteinovou tyčinku od Bodylab, najdete ji taky v mém odkazu na Actin, dala jsem si kafe bez mlíka. No jo, prosím tě. Jinak já teďka jsem zmokla jak slepice, protože jsem byla rychle venku pro vajíčka, protože dneska jsem udělala takovou speciální věču a potřebuju se na to něco upéct, ale to vám ukážu. A byla jsem ještě nakoupit nějaký věci, protože teďka vedle v pokoji připravuju balíčky na odeslání věcí, které jste si ode mě koupili na Instagramu, takže jsem byla koupit nějaký pytlíčky na to a tyhle ty věci. No a chtěla bych to dneska ještě stihnout hodit na poštu, aspoň některé ty balíčky. A ještě musím dneska s Edou na procházku, takže to je docela busy day. Asi nestihnu natočit to video, protože vypadám za A takhle. A za B i dneska hrozný světlo a z toho jako to ani nám nalo, takže to asi dělám zítra ráno. No jo, a takovej je zatím můj den, takovej hrozně, přijím, že hrozně rychle utekl než. Feels like I've been fading to the background. Don't leave my room for like a week, don't wanna go out. But all these moments keep reminding me of just how you can't have the highs without the letdowns. I overcomplicate, I underestimate how easy it is.
to live like this. Feel better if I take my time. Just a second and I'll be alright. Tak už je, já fakt vypadám strašně, ale už je 7:30 večer a já jsem teďka tak nějak dodělala ty balíčky a dělala jsem to 3 hodiny, to jsem fakt nečekala a jakoby zabalila jsem třeba 11 balíčků a prostě až budu mít ten svůj merch, tak se budu balit nevím kolik desítek balíčků, takže to bude skvělý, nicméně chtěla bych vám to ukázat. Takže tady mám balíčky připravený, se kterými jdu zítra na poštu a tady mám nějaký věci, které budu předávat osobně. No a chtěla bych si dneska za odměnu udělat takovou speciální véču, chtěla bych si upéct vlastní houstičky a udělat si takový vegetariánský burgery s hranolkama z mrkve. Takže jsem na sebe zvědavá, nicméně budu se teda ty houstičky péct podle knížky Cesta opravdovému jídlu. Už jsem vám ji tady ukazovala několikrát, to moje nejoblíbenější kuchařka, vařila jsem podle ní už asi 150 jídel. Vypadá teda takhle, od Market Gerušový a Evči Ehrenbergerový, snad jsem to řekla dobře. A nicméně budu si dělat tady tyhle ty cottage bulky, budu dělat ale takovou svoji variantu, protože nemám slunečný semínka, tak tam se zamoví semínka, protože to je jediný semínka, který mám. Takže to si teďka půjdu udělat. No a jako maso do burgeru jsem si kupovala tady tyhle ty veganský burgery na košíku. Takže z těch si udělám to maso, udělám si asi i na zítra, že bych si dala k večeři a říkala jsem si, že bych si uvařila ještě vajíčko a udělala jsem si i vajíčkovou pomazánku, aby jsem si mohla jen tu hostičku ráno s vajíčkovou pomazánkou k snídani, plus si pak tu druhou hostičku nechám na večer nebo na oběd a udělám si ještě ten druhý burger. Takže that's the plan. Nicméně já se dovrhnu na pečení. Tram ta da da. Tak to tady nakonec vypadá. Tady tohle měly být bulky, ale stejně jako vždycky se mi to prostě hrozně spojilo v té troubě, takže to jsou takové jako placky, ale nevadí, jsou výborný, už jsem samozřejmě ochutnávala. Mám tam trochu hořce, trochu barbecue omáčky. Tady tohleto chutná úplně, ale úplně jako maso, to už jsem taky ochutnávala. Tady tohleto jsou normální mrkvové hranolky a tady tohleto je dip z tvarohu s trochu hořčice, je tam sůl a nějaký bylinky. Tady to je ketchup sazený stevie. No a to je moje večeře, takže já si jdu pustit asi true crime na YouTube a si dosníst. Tak, jak možná můžete poznat, doufám, já jsem akorát vylezla z prchy, už mám na sobě pížo a chtěla bych vám ukázat, jak teda poprvé používám tady tenhle ten dry brush z toho body shopu. Použila jsem teďka bez prše už i tyhle dva a teda musím říct, že voní úplně dokonale. Jako tohle je podle mě úplně perfektní kombo na léto. Já vám jenom chci ještě ukázat, jak vlastně vypadá ten peeling uvnitř. To je prostě fakt, jak kdybyste měli jako citron a mátu, což je přesně ta vůně, a rozdrtili to a pak si to dávali na tělo a cukr. Je to fakt, jak kdybyste měli mochito a mazali a milili jste si tím tělo, je to úžasný. No a ještě teda, než se namažu a všechno, tak vyzkouším tady ten dry brush, takže let's see, tohle bude poprvé, co to zkouším a jsem na to fakt strašně zvědavá. Samozřejmě, že to nepoužijete jednou a nevidíte změnu, ale dneska je day one a třeba za pár měsíců vám řeknu, že tohle změnilo můj život, co se týče celuly tedy. Doufám, že takhle tady jdu aspoň trošku vidět, ale je to tady takový malý v té koupelně a nemám úplně moc možností, kam položit tu kameru. Mám tady teda tenhle ten krtač a stejně asi jako 99% holek nebo celkově lidí, co řeší celulitidu, mám nejvíc celulitidy na mojich stehínkách a na mém zadku. A zadek vám ukazovat nebudu, ale stehna vám ukážu. Nicméně, co jsem si tak jako pročetla, tak byste tím vlastně měli jet nahoru jakoby k srdci, čímž jakoby rozproudíte tu krev tam v vašich cévách, lymfách, lymfě. I don't know. Let's Google it. Amount of number for each sweep, just like doing a few on each spot is good. And then I move on to my buttocks area, my bum. Už bych asi měla ukončit tady tohleto video, protože dneska už jsem nic nenatáčela stejně. Takže doufám, že vás tenhle vlog bavil a budu se moc těšit zase u dalšího videa, vlogu, čokoliv. Takže se mějte krásně a pa!